Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát o rozpočtu, o Winfoltex, o demonstracích, také o aktivistech, kteří ničí umělecká díla, klasicky rubrika dvojí metr a u ochrany spotřebitele se budu zase věnovat milostivému létu. Tak jdeme na to. A aktuality z minulého týdne nemohou začít ničím jiným než rozpočtem, státním rozpočtem. A omlouvám se, bude v tom takový trochu zmatek, já jsem to nazval rozpočtové tornádo, protože my jsme zároveň probírali ten Winfall Tax, jak se říká, což je 85 miliard do státního rozpočtu za daň z neočekávaného zisku, ale ta ovšem není schválená. A zároveň první čtení rozpočtu na rok 2023. A abych vám v tom dělal ještě větší zmatek, tak na pozadí běží debata o novele zákona o státním rozpočtu na rok 2022. Ale to minulý týden nebylo, jo? tak jenom abychom jsme si rozuměli. Tak, začnu tím v Je to pozměňovací návrh k zákonu o DPH, které je ve druhém čtení. Já se potom ve dvojí metru k tomu dostanu. Tady principiálně jde o to, vlastně, že takhle robustní změna se pošle do poslanecké sněmovny bez bez projednávání a musí být schválená, protože je zároveň součástí státního rozpočtu na rok 2023. Takže ono to jde jako souběžně. V, tom, v té rubrice dvojí metr o tom budu mluvit jako detailněji, protože vlastně celé projednávání státního rozpočtu je samo o sobě dvojí metr, který tady dlouho nebyl. To opravdu, jak říkám, ten obsah do tohle pořadu se rodí sám až jsem, až jsem překvapen. Já v této chvíli se v této části těch aktualit budu věnovat pouze tomu, že minulý týden tedy se to projednalo, my jsme proti tomu protestovali, proti tomu vlastně je to takový jakoby přílepek, ten, ten Winfall Text, tak to samozřejmě prošlo dál v tom druhém čtení a zároveň prošlo v prvním čtení Návrh státního rozpočtu na rok 2023. Já jsem tam vystoupil, ten projev máte tady u mě na YouTube kanále, a já bych se i tady chtěl věnovat velmi krátce dvěma položkám. Ta první se týká ČTU a ERU, Český telekomunikační úřad a energetický regulační úřad. Tam je hrozně zajímavé to, že přesto, že tyto mimosoudní orgány mají více a více povinností, více a více spotřebitelů se na ně obrací, tak vláda na ně vůbec nemyslí. Řeči čísel, aby jsme si rozuměli. Rozdíl výdajů státního rozpočtu na rok 2022 a rok 2023 je neuvěřitelných 330 miliard. Jo? Výdaje státu jsou větší o 330 miliard. To není vláda, ta předchozí, to je ta současná, ta, co říkala, že bude šetřit. Ale když se potom podíváte o řády nižší položky, tak u ČTU si představte, když odečtu miliardu a půl platby pro Českou poštu za služby České pošty, tak je rozpočet ČTU 722 milionů korun. Předchozí byl 730, má na letošní rok. O 8 milionů víc, tak tam je dokonce pokles meziroční. A to, co navrhovala svého času Alena Schillerová na rok 2022, bylo dokonce 756. Takže až vám politici budou přes televizi radit, když máte nějaký problém s operátorem nebo něco připojení a tak dále, obrátit se na ČTU, tak se sice obrátit můžete, ale tam kapacitně už to e, hrozí tím, že oni jsou na limitu. Oni jsou na stropu. Oni prostě už víc nezvládnou. Tak budete čekat, kdo ví, kdy se to projedná. Ještě více je to vidět, byť tam došlo k mírnému nárostu u Eru. Protože energetický regulační úřad teďka řeší celou řadu podnětů lidí. Zvyšují se zálohy, eh, někteří dodavatelé nedodržují, že mají fixaci eh, podepsanou s tím spotřebitelem. A my všichni politici v těch debatách říkáme, obraťte se na Eru. Že jo? No ale tam ty kapacity nejsou nekonečné. Takže zase čísla. My, to znamená Alena Štílerová, svého času navrhovala rozpočet 301,8 milionů korun pro tento úřad. Vláda Petra Fialia s byděník se seškrtali o 14,5 milionů na 287 a teď jsme někde na 306. To znamená o 5 milionů více, než byl původní návrh předchozí vlády na ten letošní rok. Takže ten nárůst je řekněme 1 a 3 čtvrtě procentního bodu. 1 a procentního bodu. Znovu připomenu to číslo, že meziročně jsou výdaje státu vyšší o 330 miliard. A tady máte orgán mimosoudní, který je klíčový pro spoustu lidí. Co je teďka ta největší krize? Energetická. A kdo tam bude hrát hlavní roli? Energetický regulační úřad. Tak on má prosím o 1,3% procentního bodu více než navrhovala předchozí vláda pro ten letošní rok. Inflace nehraje roli, nárůst agendy nehraje roli. Tak tolik jenom ke státnímu rozpočtu a budu se k němu tady vracet. Druhé, třetí čtení, já v tom budu aktivně vystupovat. Eh, druhá aktualita z minulého týdne, mluvil jsem tady o tom, takže pokračování jde o ty aktivisty, kteří ničí umělecká díla, aby tím upozornili na... Green Deal, nebo na to, že se nedodržuje ta zelená politika. Tak já mám teďka tady pro vás takový výčet, abyste viděli, co je všechno možné. A to se bavíme skutečně o době, kde se válčí v části Evropy po 70 letech míru, kde skutečně v Evropě je bezprecedentní ekonomická krize, tak tito mladí lidé řeší ty, ty svoje problémy tímhle způsobem. Takže začneme. Jo, vememe to rychle. Tak tady aktivista, první obrázek. Aktivisté se v londýnském muzeu, nebo londýnském muzeu rozplácli čokoládový dort na obličej voskové figuríny britského krále Karla III. Vidíte, ani král nezůstal bokem, takže to není jenom o uměleckých dílech, ale je to i o aktivních představitelích. Přitom tedy Karel III. je proslulý svým zájmem o ekologické věci, ekologické otázky. Takže zrovna jemu rozplácnout dort, mně nepřijde úplně fér, ale jak vidíte, aktivisté se nezastaví před ničím. Přilásal se k tomu ekologická skupina, zastavme ropu. Jdeme dál. Tady zase vidíte, jak v německé postupy my aktivisté, Vylili bramborovou kaši na obraz malíře Moneta. Tam vznikla nějaká škoda, údajně nejméně 10 000 eur. Jenom když se na to podíváte, mně to přijde úplně šílené. Ta neúcta, ta neúcta k, k, k uměleckým dílům, k něčemu, co někdo vytvořil, na co lidé stojí frontu, aby se na to podívali, jako vůbec nerozumím té podstatě. Vůbec nerozumím té podstatě přijde mi to naprosto, naprosto šílené. Do třetice z minulého týdne aktivista a tentokrát, tentokrát se to odehrálo v Hágu, tak se tam přilepil, tam už teda nic nehodil, a tam se přilepil holohlavý aktivista, se přilepil přímo k obrazu dívka s perlou. Takže buď tam, buď tam na to vylejí barvu, nebo bramborovou kaši, nebo se tam přilepí. Vždycky se tam u toho přilepí teda rukou, já jsem minule o tom mluvil, že se přilepili k zemi někde v nějakém autosalonu. Tady se přilepil aktivista přímo na obraz. Jo, Tak to je takový výcud z toho, co my tady v tom evropském prostoru, zatím to naštěstí nedošlo do České republiky, tak co my tady, jakou šílenost my, my tady žijeme. A troufám si říct, že to je medvědí služba. Je to medvědí služba pro skutečné ekologické aktivisty kteří se snaží udělat nějakou změnu, ale ne tímhle tím způsobem, teda to rozhodně ne. Poslední aktualita, kterou nemohu minout, je aktuální oznámení Andreje Babiše, že bude kandidovat na prezidenta. Já si nějaký svůj pohled a svůj názor nechám na jeden z příštích dílů, je to velmi, velmi čerstvé, přiznám se, že jsem to fakt nevěděl, kdo bude za ano kandidovat, takže to ještě musím nějakým způsobem vstřebat. Ale co mě zaujalo, jsou rozdílné reakce, kde vlastně pěti koalice se člověk nikdy nezavděčí. A to jsem si tady pro vás, tak jak to krásně zapadá do tohohle z toho pořadu, připravil. Tak, Zbigněk Stanjura 22. října říká, že za mě by bylo lepší, kdyby Andrej Babiš kandidoval. Myslím si, že prohraje, takže bych uvítal, kdyby nebyl zbabělý a kandidoval. Jo, dokonce, kdyby nebyl zbabělý a kandidoval. Andrej Babiš tedy kandiduje, na Češ Petr Fiala, šéf Zbiňka Staňury, říká, a to je ze včerejška, že Česká republika si nezaslouží, aby boj ohrad fungoval jako záminka pro získání imunity před předtrestním stíháním. Jinými slovy, jeden představitel vlády říká, aby Andrej Babiš kandidoval a z Babile neutíkal z boje, když to on to udělá, tak druhý říká, že si to Česká republika nezaslouží. Tak to je krásný takový rozpor, který jsem zaznamenal, který přesně zapadá do tohle pořadu a který vlastně ukazuje jako, nějakou, by řekl, schizofrenii, schizofrenii politiků pěti koalice. A my jdeme dál. U ochrany spotřebitele se klasicky vrátím k milostivému létu. To končí 30. listopadu, takže už chybí přesně jeden kalendářní měsíc. A dnes bych vám chtěl tady doslova odprezentovat, že je tady speciální web, speciální webové stránky milostivé-léto.cz, které provozuje člověk v tísni a kde jsou vlastně všechny informace o této, o této věci, o tomto vlastně, bych řekl, projektu. Tak, když tam podíváte, tak tam najdete informace pro zaměstnavatele, pro obce a další věřitele, pro dárce, když chcete poslat nějaké peníze a pomoct někomu, kdo nemá ty peníze ani na tu jistinu. To jsou případy, kdy ta samotná jistina, jo, milostivé leto, že zaplatíte jistinu, 1500 Kč plus DPH exekutorovi a celé to končí. Všechno to příslušenství kolem platit nemusíte. Ale někdy ta jistina je docela vysoká sama o sobě. Je to zejména třeba dlužné, dlužné nájemné. To není jako černá jízda 1500 korun. Tam to dlužné nájemné může být desítky tisíc korun a jsou lidé, kteří na to nemají. Takže tam, tady je i prostor pro dárce, můžete darovat prostředky, abyste pomohli někomu, kdo se chcete dlouhodobé situace zbavit tím, že využije milostivé léto a zbaví se té exekuce. Tak. No a potom na těch stránkách, a je to fakt jako dobře připravené, zaprvé vám tam se odočítají skutečně dny na úrovni dny, hodiny, minuty, vteřiny do konce. Takže to je takový, takové memento, kdy už se blíží ten konec. Jak říkám, milostivé to se nebude opakovat, jo? nebude se to opakovat. No a tam máte krásně připravené Jednak si můžete stáhnout vzor té žádosti, který potom pošlete na exekutora. Takže to je krásně připravené žádost o sdělení dlužné jistiny za účelem využití milostivého léta. Sdělení povinného o využití. A teď tam máte vlastně předpřipravené, že tam musíte napsat, a je tam vyžlucené, co musíte změnit. Jaký exekutorský úřad musíte oslovit, dát svoje vlastní kontaktní. Údaje, pokud máte tak spisovou značku, pak máte ten text, jo, o co vlastně žádáte. že Žádáte o sdělení aktuální výše nezaplacené, či jinak zaniklé dlužné jistiny a tak dále. Podpis, tam je Jan Novák a tak dále. Takže tam máte úplně krásný vzor, stačí tam dát jenom ty svoje údaje a poslat exekutorskému úřadu. Takže opravdu velká pomoc, velká pomoc. Takový průvodce milostivým létem. Pak jsou tam nějaké příběhy lidí, kteří už tím prošli. Základní otázky, které si kladete, na které třeba neznáte odpovědi, jsou tam na ně reakce. Takže se tam vlastně dozvíte úplně všechno a dokonce tam máte exekučního poradce, takže tam vlastně krok za krokem vás provedou tím, jestli vůbec to milostivé leto do toho spadáte, Jestli se vás to týká, jo, protože to není jenom o tom, jestli máte veřejno právního věřitele, ale kdy i ta exekuce vznikla a tak dále a tak dále. Takže tam vlastně můžete krok po kroku jít, volit si ty varianty, které se vás týkají a na konci vám to jakoby vyplivne, spadáte pod milostivé léto nebo ne. To znamená úplně perfektně připravené stránky. Ještě jednou milostivé léto.cz kdo, kdo v tom trochu plave, tak prosím, Navštivte, využijte, nebude se to opakovat. Tak, druhá e, informace je e, o tom, jak jednotlivé banky začínají zvyšovat bankovní poplatky. To je moje takové srdeční, srdeční téma. A jakým způsobem to šikovně dělají. Tady vedle mě vyskočí článek z Měšce, který to hezky popsal, že už je taková sofistikovaná jako záležitost. Takže některé ty, aby to nebylo úplně na první dobrou vidět, některé poplatky, které se platily ročně, typicky za vedení platební karty, se budou nově platit měsíčně. Jo, takže to na první pohled není moc vidět, že tam dojde ke zdražení. Já tam dám příklad těch nejběžnějších karet, nebudu tady dávat zlatou kartu, ale třeba cena za kartu plus karty, týká se to, jak jsem řekl, komerční banky, tak původně to stálo 490, když vidíte 12. měsící, tak je necelých 41 korun, ale teďka to bude stát 45. Jo, řeknete 4 koruny, ale je tam nárůst, který není na první pohled vidět. Cena za poskytnutou embosovanou normální kartu, která je součást vedení účtu, když máte nějaký balíček, tak dříve 390 korun, což je 32,50, rozpočteno na měsíce, teďka 35. Jo, je to nenápadně, abyste to vynásobte počtem měsíců, počtem eh, klientů eh, a tak dále. Ano, když se pak podíváte, vždycky pod tímhle tím videem máte v odkazy na ty články, eh, tak tam máte vlastně eh, rozpis eh, všech těch změn a někde to je nepatrně, nepatrné, někde je to nenápadné, ale každopádně, každopádně eh, tam dochází, dochází ke zdražení. Někde to může být třeba koruna, Tady cena za kreditku Mastercard, původně 350, což je 29 korun měsíčně, nově 30. Jo, dobře, je to koruna, ale prostě dochází tam ke zdražení, ke zdražení, které je vlastně jakoby rozředěno tím, že už se to účtuje přes jakoby jiný čas. Jo, je to 12 krát za rok, nikoliv jednou ročně. Já budu i nadále sledovat ten vývoj na bankovním trhu, který bude podle mě dynamický moment, kdy my schválíme ten Winfall text, který se týká i bank. A já nepochybuju o tom, že některé banky, a týká 106. to bank, se budou snažit e, tuhle dáň e, promítnout do cen svých produktů a služeb. Takže bude o to více důležité to sledovat. A já se do toho zase vnořím, jako když jsem před e, nějakými 17 lety založil bankovní poplatky.com. A my můžeme jít na další rubriku. A jsme v rubrice Politická hyperkorektnost, kterou jsem vlastně zahájil stejně jako minule v té první části dnešního dílu, kde jsem mluvil o aktivistech, co se furt ke všemu přilepují, něco poškozují, což bych také zařadil do té politické hyperkorektnosti. To znamená obecně ta debata o zeleném šílenství, já tomu říkám. No a tady mám pro vás takové dvě věci. První je, dřív se tomu říkala, říkalo e, gendrově neutrální výchova, teď už se to trochu posouvá, jmenuje se to gendrově kreativní výchova. To znamená, a tady mám takový příklad, aby jsme věděli, kam směřujeme, že jedna maminka... Ze švédského Stockholmu čekala svého prvního potomka ve 30 letech. Už během těhotenství se rozhodla, že svému prvozorozenému nebude říkat zase narodil jako chlapec či dívka. Do značné míry se chtěla vyhnout i konverzaci ohledně pohlaví s rodinou či přáteli. Já si to teda v praxi moc neumím představit, když se synem chodím na fotbal s dcerou na koně, kamarádi známí všichni se jako ptají, protože občas dám nějakou fotku, e, nevím, jak se dá vyhnout konverzaci ohledně pohlaví, protože mě co syn, nevím, jak se mě jako zeptat jako jinak, ale dobře. Matka nyní již tří dětí, u všech praktikovala stejný přístup, se píše v článku, dospěla k názoru, že její výchovný styl pomůže všem jejím dětem cítit se pohodlně při volbě mnoha životních aktivit, včetně například hraní, aniž by byly automaticky řazeny k nějakému stereotypnímu výběru. Já nevím, mně tohle přijde opravdu bláznivé, ať si ta matka dělá, co chce. Vadí mi to do té míry, že se z toho začíná stávat trend, nějaký jako styl. Já si pamatuju na debatu Máte slovo u Míší Jilkové. Tenkrát to bylo o politické hyperkorektnosti a tam mi nějaká docentka říkala, to, skončilo, to bylo po pořadu, s čím si hrají moje děti. To je tři roky zpátky. Já jsem řekl, tak syn s autíčkama, dcera právě už tehdy s, s koněma. A ona mi říkala, no to je proto, že vy jste jim nedal volbu. Jo? A teď jako, teď jako vlastně ve mně jako vytvořila nějakou jako vinu, že já vlastně jsem měl teda nabídnout koníky a, a asi panenky i, i synovi, který teda hraje fotbal a zajímá se jenom o, o auta, o, o, o fotbal a o, o hraní e, her na xboxu. A, a dcera, která opravdu propadla těm koním, tak jsem jí měl asi nabídnout ty autíčka, nebo já já opravdu jako, já tomu nerozumím. Rozdíl by bylo, kdyby opravdu dcera si chtěla hrát s autíčkama, já bych jí řekl, ne, nesmíš. Musí si hrát s koněma. Tak to jako, tam tomu jako rozumím, ale to nikdo rozumný přece takhle to dítě neovlivňuje. Jo, když si chce hrát, nebo kdyby chtěla hrát fotbal, no tak já budu nejšťastnější táta, že dcera chce hrát fotbal. A, a naopak, když bude třeba syn, bych si chtěl dělat ne, gymnastiku, tak já bych mu v to fakt nebránil. Ale tímhle s tím způsobem, jakoby mně přijde, že těm, lidem se, těm dětem se víc, víc, zamotá hlava. Tak ale prostě je to dneska je to nějaký směr. Já doufám, že zase se vrátíme zpátky ke zdravému selskému rozumu, jak říkám, a nebude to trend, nebo takový ten módní beat in, genderově kreativní výchova. Druhá Informace z podobného ranku americký soud, a to už byl předčasem, zamítl žalobu na herce Kevina Spaceyho sexuální delikt nespáchal. Soud v New Yorku zamítl žalobu podanou na herce Kevina Spaceyho. Já mám pocit, že v některém z prvních dílů jsem já tady o tom hovořil, o tom pronásledování za věci, které jsou 30-40 let staré. Kvůli údajnému sexuálnímu obtěžování nezletilého, podle poroty Spacey jednání, ze kterého byl obžalován, žalován, nedopustil, uvedla agentura. Žalobu podal další herec Antony Rep, který tvrdil, že se k němu Spacey choval v roce 86, to mi bylo 12, pamatujete si, co jste dělali v roce 86? 1986? Neuvěřitelný. Kdy Repovi bylo 14 let, Prý se k němu choval nevhodně a v opilosti ho v posteli částečně zalehl. Teoreticky, i kdyby to byla pravda, tak máte nějakou promlčitelnost, já tomu vůbec jako nerozumím. Pokud vím, tak u, u vraždy je promlčitelnost 20 let. Tady prostě, tady, e, ta politická korektnost pro následuje ty lidi. jestli si vzpomenete, tak když se to stalo, nevím kdy to bylo, před dvěma, třemi lety, e, já jsem dokonce o tom psal v té knížce, šílenosti doby korektní, tak oni ho potom stahli ze všech těch trailerů na nějaký film, který v té době točil a pak s ním nechtěli točit nějaké další filmy, seriály, e, úplně z toho vypadl. E, takže vlastně ten soud s ním proběhl de facto před tím reálným soudem. Jo. Mně to přijde e, úplně mimoňské. Jo. Jako, jestli ctíme presumci neviny, ctíme, že tady nějaký soud, tak to, že někoho vlastně de facto odsoudíme, úplně ho vyřadíme z toho společenského života, protože to je známá osobnost. No a on pak vyhraje soud a co? Co se teďka veme zpátky? Bude znova zpátky točit nějaký film, seriál, kde, byly jako, kde od něj dali všichni ruce pryč? Nevím. Takže já doufám, že tohle zase, jako toho prvního, vrátí ten zdravý selský rozum. Když je nějaké obvinění, nechme a nech proběhne soud, pak z toho děláme závěry. A ne, že někoho jako dopředu, dopředu odsoudíme. A u rubriky dvojí metr nemám pro vás žádný tweet, žádnou zprávu ze sociálních sítí, ale vlastně průběh dvou docela významných akcí, které se odehrály minulý týden. To první, nebo ta první je schvalování toho Winfall jak jsem o tom hovořil, Poslanecké sněmovně. Proto samotné schvalování té daně z neočekávaného zisku je sama o sobě dvojí metr. Úplně neuvěřitelný dvojí metr. A já vám řeknu proč. V několika parametrech. Tak první, že my musíme schválit nejdřív tuto daň, aby, byl pravdiv, aby byla pravdivá čísla u státního rozpočtu na rok 2023. Jinak řečeno, ještě jednou. My schvalujeme státní rozpočet na rok 2023 s parametry, u kterých je potřeba změnit jiné zákony. Třeba ten zákon o těch neočekávaných zjistcích. A to je prostě věc, která to, to není možné. Já tady připomenu, že současná koalice, bývalá opozice, vyčítala předchozí vládě, že ve státním rozpočtu na následující rok počítala s dvěma a půl miliardami za digitální dáň, která ještě nebyla schválena byla ve sněmovně mezi prvním a druhým čtením. Teď tato vláda, která to kritizovala, tak sama schvaluje rozpočet s parametry, u kterých je potřeba změnit zákon, který v té době, před 14 dny, před třemi týdny, ještě nebyl napsán, pak ho narychlo jako strčili ve druhém čtení k zákonu o DPH 85 miliard. A když tomu přičtete ještě 15 miliard, co připravuje na MPO ministr Sikela a 50 miliard modernizační fondy, tak tato vláda pracuje se 150 miliardami, u kterých my neznáme parametry, je potřeba změnit nějaké předpisy, zákony. To má 60 krát víc, než byla ta digitální daň, která hrozně těm, těm, a samým politikům vadila. To prostě je dvojí metr, to ať se nikdo nezlobí. Můžeme to zkoušet zleva zprava, to je dvojí metr. 2,5 a půl miliardy příjmů mi vadí, že se s nimi počítá, protože je potřeba změnit nějaký zákon a on je teprve v, mezi prvním a druhým čtením. A tady se pracuje se 150 miliardami, mimo jiné, tedy s tím s tou daní, z neočekávaného zisku. Schválené to není, ale už s tím pracuju jako s jisto jistým příjmem pro státní rozpočet. První dvojité, druhý, že a to je takový taková věc principiální, bych řekl, že jde o přílepek. Nikoliv obsahový. Oni to totiž jako strčili k novele zákona o DPH. Takže obsahově je to podobné, jo? kdyby to strčili úplně k něčemu jinému. Já jsem tam viděl, tam byl nějaký zákon o ozonové vrstvě nebo něco takového. Nechytejte mě za slovo, vím, že to bylo takhle v tom řádku pod tím. Tak tam by to byl přílepek obsahový, jo? To není obsahový přílepek, ale je to principiální přílepek. Vy prostě nemůžete tak robustní věc, kterou získáte od firem 85 miliard, jen tak jakoby přilípnout k zákonu o DPH, které řeší tu e, vyšší hranici, od kdy se podnikatele mohou přihlásit k DPH, tam se to zvyšuje z milionu na dva miliony. To je jakoby prapůvodem obsahu té novely. A tam najednou vy tam dáte věc, která je e, byť z toho ranku, ale úplně o něčem jiným, úplně e, v jiné dimenzi. Nemluvě tedy o, to, že to, e, o tom, že to je až ve druhém čtení. Ale takhle robustní věc vy musíte nechat projet klasicky. My to musíte nechat projet prostě klasicky, že je, jsou připomínková místa, projedná to vláda, pošle to do sněmovny, první, druhé, třetí čtení, klidně pojďme to zrychlit, my s tím nemusíme souhlasit, ale určitě nebudeme blokovat rychlejší projednání mezi prvním, druhým, druhým, třetím čtením sedm dní, není s tím žádný problém, pozměňovací návrh, ale je to klasický, průběh, a ne, že to tam prostě jako nevím co, tak takhle tam sedím, čekám, pak to tam brzknu do druhého čtení, takhle robustní změnu. Tak to je dvojí metr, protože si představte, kdybychom to udělali my, no tak, to je, tak, je, tak je, revoluce ve sněmovně. Třetí, nejde o vládní předlohu. Ja, víte co, nakonec vlastně ve vrcholu ani to není vládní předloha. Že to, o čem my se tady bavíme, je ve skutečnosti poslanecký návrh Zbyňka Staňury jako poslance. On je minister financí, a on tam dal jako svůj pozměňovací návrh právě ve druhém čtení. Takže to není ani vládní e, e, předloha, vládní novela. Důkazem toho, že to skutečně takhle je, jo, že to není jenom tak, že on, to, že on to by to dal jako poslanec by ale ve skutečnosti by to byla vládní schoda. Jo, to by ještě na to si mohli hrát. Tak důkazem toho je, že tam vlastně pozměňovací návrhy k pozměňovacímu návrhu Zbyňka Staňury, jo, ještě jedno, jo, Pozměňovací návrhy k pozměňovacímu návrhu Zbyňka Staňury předkládali Piráti TOP 09. To vám přijde jako přehlední? A jak my jako opozice teda víme, jak je ten konečný chtěný stav té vlády, vůči který si můžeme vymezovat? vymezovat. to je ta podstata přece takový transparentní politiky. Vláda s něčím přijde a my jako opozice k tomu dáme stanovisko. A oni nás poslechnou, neposlechnou, změní, nezmění ty parametry a podobně. Ale oni to tady nepředložili. Tady nějaký pozměňovák, k tomu jsou pozměňováky, takže my vlastně ty parametry a to, co chce vláda, jako celk ani nevíme. Takže to bylo, to bylo jakoby třetí ukázka toho, že je to dvojí metr, protože tohle to to opravdu nedává smysl. Ta, čtvrtá a poslední je, že to je vlastně celé, a co mě nikdo nezlobí, i amatérismus z hlediska komunikace. Protože třeba minulý týden proběhly minimálně čtyři změny názorů, jestli ten Winflotex se týká i roku 2022. Nejprve Piráti řekli, že ano. Zbigněk Stanjura večer řekl, že ne, že to je retroaktivita a já s ním souhlasím. Nemůžete najednou začít jakoby zdaňovat už za letošek, když s tím nikdo nepočítá. Piráti řekli, že tom na tom budou trvat. Změněk Staňová řekl, že nepřipustí retroaktivitu, to už je čtvrtá změna. Piráti řekli, že tam dají pozměňovák a pak teda se k němu, k tomu pozměňováku nakonec nepřihlásili. Takže čtyřikrát, pětkrát, šestkrát se to změnilo. Takže i ta komunikace, tak důležité věci, která má přinést státnímu rozpočtu 85 miliard, tak ta komunikace je amatérská. Umíte si zase představit, kdyby se to dělalo za předchozí vlády? No to bychom si teda užili, to bychom si užili. A nemluvě tedy o tom, že, to, že všechny tyhle informace měly kurzotvornou, kurzotvorný vliv na růst nebo pokles cen akcí na pražské burze, zejména ve vztahu k Čezu. To znamená, že já si myslím, že by se tím i měla zabývat policie nebo jiné orgány, jo? protože to skutečně mohlo reálně někoho poškodit. Druhý dvojí metr jsou demonstrace. Teď se s nimi e, roztrh pytel a vy víte, že já jsem jak tady, tak v nedělní partii vlastně položil takovou řečnickou otázku. Kdo by měl v České republice pořádat demonstrace, aby nechytil nějakou negativní nálepku, dehonestaci, urážky a tak dále? A moc jsem nevěděl, kdo, protože jednou jsou to dezoláti, proruští kolaboranti, pak jsou to odboráři, ale jeden z odborářů kandiduje, tak to vlastně zneužívá. Kdyby jsme to dělali my, tak zase je to nějaké zneužití politického souboje v prezidentské, teďka je prezidentská kampaň. Takže vlastně tím jakoby limitujete, kdo může dělat demonstrace protivládní. Pozor, nesouhlas, demonstrace se dělá proti něčemu, že jo ve směs proti vládě, ne asi proti opozici. A furt mi nikdo jako neodpověděl. Ani v televizi, ani tady v diskusi, ani na sociálních sítí. A vlastně nepřímo mi odpověděl milion chvilek, které organizovali v neděli demonstraci. A z toho jsem nabil dojmu, když jsem tuto zásadě ironickou poznámku změněnou do věty a konečně správná demonstrace ve vztahu k tomu, co pořádá milion chvilek, tak jsem dostal hrozně naloženo eh, na Twitteru, kde ku podivě všichni ty morální majáci ještě stále jsou. Já jsem myslel, že když to koupil Musk, takže oni odejdou, jak slibovali a vyhrožovali a oni tam stále jsou. Tak jsem dostal hroznou nálož, že jsem si tohle to dovolil eh, napsat a já jsem pochopil, že milion chvilek má u nás monopol na pořádání těch správných demonstrací. Problém je, že to není, že to je demonstrace, a já neprotestuji proti tomu, že oni ať demonstrují, manifestují, to je v pořádku. Ale že vlastně vy nemáte legitimně tady prostor vlastně protestovat proti vládě, že vždycky chytnete nějakou negaci. A já tady připomenu, že když byly demonstrace milionů chvilek proti předchozí vládě, tak já jsem vždycky v úctě, nemusel jsem souhlasit s obsahem, ale vždycky v úctě jsem řekl, to k demokracii patří. V událostech, komentářích, všude. Jo, bylo to těžké se vůči tomu nějakým způsobem jakoby vymezovat, ale nikdy jsem nespochybnil právo lidí jít do ulic a nesouhlasit. A bylo mi jedno, kdo to organizoval, protože když máte desítky tisíc lidí v ulicích, tak asi je tam něco žene. Teďka střih, my jsme v opozici, najednou ti, kteří tomu tleskali, manifestacím, demonstracím, schromážením lidí na ulici, najednou jsou ti lidé demonstrují proti ním, tak vždycky se hledá vlastně důvod, proč spochybnit, že ti lidé jdou do těch ulic a končí to až tak, že si dělají sranu, že tam chodí lidi, kteří nemají zuby, že na to nemají, že jsou to opravdu nějaký jako dezoláti, zoufalci, zkrachovalci. Za mě to neúctá a to já fakt jako nesouhlasím často s těmi, kdo je svolává, co je to za lidi, co za nima stojí. Jo, to, jako to Já se jich nezastávám. Já se zastávám práva lidí jít demonstrovat a ne necítit se vinej za to, že jsem si dovolil protestovat proti, proti vládě. Krásný dvojí metr. Demonstrace proti předchozí vládě, tomu se tleská, to je demokratické. Demonstrace proti této vládě je vlastně ohrožením té demokracie. A ze zajímavých komentářů na sociálních sítích jsem nemohl vybrat e, jiný, tweet než od Vítá Kušana, kde tam vyfotil to, co on nechal dát na budovu ministerstva vnitra. To znamená Vladimíra Putina v tom pitli na mrtvoli vedle české a ukrajinské vlajky s tímto textem. Víme, kdo je náš přítel, který krvácí i za naší svobodu, a také víme, kdo je náš nepřítel, a nenecháme ho ukrást pojem vlastenectví, ani naši českou vlajku. No, teď se kolem toho rozhořela nějaká debata. Já za sebe, kdyby to byla aktivita nějakého aktivisty, na začátku byli aktivisty, co se někam přilepují, že oni něco dělají, tak bych řekl OK, kdyby to bylo na soukromé budově, tak na tu může dát každý, co chce, také OK, ale na budovu ministerstva vnitra, to tedy za mě e, nepatří. Myslím si, že to, že to nepatří a že už je to přepálené. My by všechno hrozně přepalujeme. Umíte si to představit na budově ministerstva stavby v Německu, ve Francii, ve Spojených státech, já ne. E, tady jsem k tomu našel i článek, e, který vyšel včera. E, politici kritizují vlajku s Putinem ve vaku na mrtvoli, kde se k tomu tedy vyjadřuje opozice i koalice, Příjemně mě překvapil názor místo předsedy sněmovny Jana Skopečka z ODS, takže koaličního politika, který řekl, pokud se ptáte, zda bych něco takového instaloval na nějakou veřejnou budovu, jo? o tom je to, tak nikoliv. Myslím si, že vláda a veřejné instituce dostatečně projevují sounáležitost s Ukrajinou, ať už symbolicky nebo praktickými kroky. Já si myslím, já bych to lépe neřekl. Prostě my jako Česká republika i na počet obyvatel pomáháme nejvíc. Na počet obyvatel tady máme nejvíc uprchlíků z Ukrajiny. Ta sounáležitost s Ukrajinou je jak symbolicky, jak on říká, tak i prakticky. Česká republika se v obou dvou těch parametrech nemá za co stydět. Takže tyhle ty věci jsou za mě opravdu zbytečné a na veřejnou budovu a zvlášť na budovu ministerstva vnitra nepatří. A zase jeden obrázek, to bylo vážné téma, teďka trochu veselejší, Tady vidíte holčičku, co si povídá se sněhulákem a říká, letos se mnou můžeš být i v mém pokojíčku. Já, jakože se nebude topit, bude tam prostředí na to, aby ten sněhulák nerostal. Tak vidíte, zima se blíží, my se bavíme, já doufám, že to až tak vážné nebude. Tímto bych se pro tentokrát rozloučil. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se hezky a za týden znovu.